tady Derek je Michal, vítám vás u této šesté informačky. A o čem ta informačka je? Ne, není to o tom, že si uploaduju dvě videa, nekonečnou sérii a další díl ze hry Attack on Pearl Harbor, kterou jsem teďka začal hrát a docela i teďka hodně natáčím, ale bude to o tom, že bych chtěl založit novou sérii a ta série by byla z toho, že co musím máškou, že bych to byla vyloženě live streamovací série, čili by z toho nebyly klasický let's play, ale byly by z toho pouze a jedině live streamy. A tady už jsem se to trošku popsal, že byla by to teda průzkumná série a napadlo mě to teda včera, když vypadnul internet, jak jsem si tak trošku převejšel a jen to napadlo, no, takže byla by to teda průzkumná série, že bych si prostě založil kreativ svět na nějakou verzi, kterou bych asi neměnil, nevím, asi bych dal tu nejnovější, čili to znamená 1.10.2 a prostě jsem se tam prozkoumával a chtěl bych chodit prostě jenom jedním směrem, bych chtěl jít, nezaručuju to, že nikdy neodbočím, ale chtěl bych povětšinou jít jedním směrem, tak už jsem si na to našel nějaký seed, já vám klidně ten set ukážu, čili se ten set, seed skopíruju. Kopírovat, tady mám, že tu mám na Large Bios, že bych chtěl Large Bios. Bude to něco jako ta série, jako jsem tenkrát měl tu sérii, jak mu se to jmenovalo, Korova průzkum na videách, by to mělo být něco podobného, no, podobného, stejného, ale tam to bude tenkrát timelapse, ovšem tady to bude vyloženě prostě klasika mluvený, vidíte tady, že spawn nějaký lese, no, tak to se vypadá, tady celkem dost vlastní, na to se docela těším, až budeme proskoumávat a objevovat a no, to bychom měli, takže já se zase ten svět půjdu založit, takže launcher a budeme si to asi založit teda, takže káva je to ta taková série, průzkumná, že to bude hodně odpočinkový, protože je updated page, už to je ostažený, ok, no, pojď, pojď. On se za týkl stáhne. Tady by to byla takováhle série, říkám teda ještě jednou, bude to pouze v live streamu nebo z toho klasický videa, ale jo, live streamy, když nebudu mít nápad, co dělat, buď to v nekonečné sérii, nebo nebudu mít náladu na minihry, tak budu streamovat tady tu sérii. A nevím, jak ty streamy z nich budou dlouhý, asi vždycky podle času, nemám nějakou pravidelnou délku těch streamů, ale většinou to je přes hodinu, no většinou, vždycky to bylo zatím přes hodinu, takže to asi můžu vytvořit, že to je Create New World a Game Mode Creative, dáme si to jako průzkumná stream série, takhle se to pojmenuju More World Options, takže tam si hodím ten seed a tady si dám Large Biomes, když tak čuson, cheaty taky jo, Česku nepotřebuju, ale tady to hlavně, ať tam je, tak pojď. Great, takže už se nám to asi vytváří, pomalu se načítá, pomalu ale jistě a no, budeme se moc na to vrhnout. Takže co se na to těším. Mě zajímá, co na to řeknete, jako jestli na to budou nějaký ohlasy, že vložně ne, tak to dělat nebudu, ale napadlo mě, že by to mohlo být takový dobrý zpestření, takový oddychový, povídat si by to mohlo být a kaž jsem, zrovna mám takový díl, si děláte srandu, ne? Víš, tak tady zkácím ten strom. Tady si poznačím, kde jsem se spawnul a budu tady chtít trošku. Sakra, taky tady musel být takový díře, jsem se možná na ten svět mohl podívat, abych to věděl. Já jsem se chtěl nechat vložit jako překvapení, já jsem tady na tom světě ještě nehrál. No, tady na tom světě, já jsem to nekontroloval, jak ten svět vypadá. Tak, už by to mělo opadat, tohle to už všechno. Jo, ještě tady. A tady. A tady, takhle a... Takže si to tady teďka trošku zarovnáme. Jo, já jsem tady radši tu dílu celou zaházal. No, každopádně ještě zkrátím dát ten strom. Podívám, aby to opadalo, protože to takhle to si spojení, jak to samozřejmě neopadá. Aspoň tam ne všechno, tak. Možná se to vážně nezaházím. Ale ne, já to nechám. Teď se ještě zbavíme tohle. No.
Říkáš, můžete těšit na další odpočinkovou a hlavně vloženě jenom streamovací sérii a tak jo. To bychom měli, takže to je tenhle ten blok a z čeho si to udělám, udělal bych si to. Co se ještě tak nestavil? Tohle. To jsem hledal, tak. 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 Tak, tak. Hop, hop. Scháním torče, tak, tak, tak. A tak, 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 tak. A tamhle do prostředka ještě dám cedulku, kde je tady. A pojmenuji si to, takže to bude spawn 29.2016 a kolik jsem to zažil? 9.49 mohlo být. Tam jsme měl pár na čas, to je jedno. Teďka je 50, tak no, dáme 49. Tak. Ben? Tak jo, a budu vědět, že to tady mám. Jinak, pokud by se někdo ptal a později se ptal i live streamu, tak se vypadá docela dobře, tam to koukáme dokonce i hoří, no. Tak, pokud by se náhodou někdo chtěl zeptat, tak odpovím rovnou. Savey z toho do světa nebudou, protože ten svět za chvilku bude mít určitě hodně velkou velikost a přišlo by mě to zbytečně uploadovat na už to, když tady bude postavený akurát tady ten kříž, který teďka vlastně vidíte, takže jo, je zbytečný sem dávat savey. Seed máte, spawn tady taky máte takhle označený a já vždycky takhle v těch streamech mi takhle puštějí souřadnice, abyste tam mohli sledovat, kde jsem a kudy jdu. Ještě nevím, jakým směrem půjdu, na tady ta najběr. Tam, vlastně můžu jít kamkoliv chci, tady to je úplně jedno. Tak jo, a to pro tuhle tu informačku bude všechno. Já se s váma teda pro tuto chvíli rozloučím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tady zapomeňte ohodnotit, rád si vašu nic přečtu. Říkám teda, tady to je takhle jenom kratší video, ale doufám, že se vám to teda bude líbit a zase někdy u dalšího videa nebo u livestreamu z tohohle světa. Ahoj.